Hokejisté karovarského A týmu vyjeli ve středu dopoledne poprvé po skončení dovolené na led. Trenéru Tomáši Mareškovi se během úvodního tréninku hlásil takřka kompletní kádr, zkušenější hráči se do něj zapojí až o několik dní později. Tak by se udělal takový režim, že v podstatě od pondělka povinně trénují mladší hráči a starší si ten režim teď řídí trošičku sami. Všichni hráči teď měli individuální plány, který si myslím, že plnili velmi dobře, protože teď během těch 2-3 dnů, co jsme měli možnost teď s nimi pracovat, tak je vidět, že tam, kde skončili, tak zase na to navazujeme, což je dobře. A dneska bylo vlastně na ledě 22 hráčů našich a chybí nám ještě zhruba asi 5 hráčů z toho našeho základního kádru, kteří se připojí v průběhu teď do neděle. Nejdýl v neděli by se měli být kompletní. Na ledě však nechyběla jedna z letních posil energie, slovenský obránce Matic Podlipnik a také skupinka čínských hokejistů z Čičiháru, kteří pobývají v Karlových Varech. Jde vlastně o 3 hráče, jeden hráč je zraněný a jeden golman. Absolvují s námi jak tréninky mimo led, tak tréninky na ledě a myslím si, že se s ním dneska pobrali velmi dobře. Pro většinu hráčů byl středeční trénink vůbec prvním kontaktem s ledem po dlouhé době. Na programu tak byly základní bruslařské cviky, aby se hráči znovu zvykli na ledovou plochu. Já určitě jsem se těšil, že po tom létě to je vždycky super ten první trénink. Tak bolí mě skoro úplně všechno od nohou až po ruce, všechno. Energetiky nyní čekají 2 týdny tréninků, první přátelské utkání pak čeká 8. srpna na ledě Litvínova.